Vítám na druhé sekci, která bude tentokrát věnovaná hudbě. Děkuji všem, kteří s námi jste, i právě muzikologům, i nemuzikologům. My máme na programu tři příspěvky a teď, abych byla upřímná, my jsme se vůbec nedomluvili, v jakém pořadí budeme referovat. My to máme v programu podle abecedy, tak to takhle nechme, i když to nebude chronologicky, ale já myslím, že to je úplně... tuto chvíli úplně jedno, takže bych asi v tuto chvíli nejdříve pozvala takhle k obrazovce pana doktora Víta Aschenbrennera. Jen pro všechny i nemuzikology bych ho ráda jenom krátce představila. Pan doktor Aschenbrenner je odborným asistentem na Západočeské univerzitě v Plzni, a sice na katedře hudební výchovy a kultury. Dlouhodobě se zabývá hudební historií západních Čech v raném novověku a jen krátce bych chtěla uvést, je také aktivní muzikant. Takže je možné ho uslyšet, nejen provozovat hudbu, nejen referovat. Takže pane doktore, já vás poprosím o vás příspěvek. Hezké pozdní dopoledne, milí přátelé, dámy a pánové. Já zkusím ten příspěvek jednak směřovat na Plzeň. Já jsem ho nazval Repertoár františkánské vícehlasé figurální hudby na území České provincie svatého Václava během 18. století se zaměřením na plzeňský konvent, čili to vlastně říká víceméně vše. Já budu vycházet z výzkumu hudebních opisů a pramenů figurální hudby plzeňské provenience, které jsou víceméně z úplně konce 17. století a pak z století 18. a pokusím se to nějak aspoň trošku zobecnit, protože jak z toho vyplyne a možná to několikrát zmíním, tak prakticky ten výzkum františkánského hudebního vícehlasého repertoáru v 17. a zejména 18. století u nás na českém území je poměrně v počátcích. Takže mnoho toho nevíme a toto může být jako určitý výstřel do tmy, můžeme říci, nebo něco na ten způsob. Takže spíš takové hozené nápady, co je vlastně možné, kterým směrem se asi ten další výzkum bude moci či muset ubírat. Každopádně tedy, abych začal nějak kloudně, ten fenomén vícehlase liturgické hudby ve františkánském prostředí přesně reflektuje takovou tu bipolárnost toho postavení tohoto typu řádu vlastně v raně novověké společnosti. Na jedné straně chtěli vlastně a budovali si PR té jednoduchosti, chudoby, v tomhle případě třeba anonymity jednotlivých děl a podobně, čili vlastně úplně co nejzjednodušujícího přístupu k hudebnímu tvaru nebo hudebním tvarům během liturgie, čili to je jednoznačně jednohlas, chorál. Ale na druhé straně chtěli nějakým způsobem komunikovat se soudobou společností, nějak reflektovat, prostě se nedokázali, nebo ani nechtěli možná částečně bránit dobovým trendům a ty jednoznačně prostě byly ve znamení figurální hudby, hudebního stylového vývoje a tak podobně. I to vlastně souviselo s PR, i to vlastně souviselo s jakýmsi vyrovnáváním se s dalšími třeba lokálními fenomény hudebního provozu jako farní kostely, poutní kostely, další řády a tak podobně. Čili vlastně tyhle ty nůžky se tady otvírají, určitá tradice, určitá řádová filozofie, jak vlastně k tomu přistupovat, jak o tom hovořit, jak to prezentovat a taky potom teda jak to dělat a realizovat. Vlastně to bylo mnohdy trošku odlišné a tudíž v tomhletom prostředí se fakticky ten repertoár figurální hudby ocitá, včetně teda vlastně té pramenné situace. Už jsem tady zmínil jednoznačně fenomen anonymity. Oni když už teda nějakou hudbu vlastně soudobou provozovali, uplatňovali, komponovali, tak se snažili jí moc neautorizovat, ale i tohle právě přináší spoustu výjimek. Většinou se ta anonymita a vlastně anonymnost vyskytuje u těch menších útvarů, zatímco ty větší, reprezentativnější, tak ty už jaksi ta jména jednotlivá většinou mívají. Takže i tady to není tak úplně stopro všechno. Pak tu máme další fenomén určitého tradicionalismu, zdala se, otázka, jestli to je skutečně takhle, nebo to jenom tak vyplývá z pramenů, že totiž na rozdíl od určitého repertoárového vývoje, který je jednoznačně vidět i v hudebních archívech jednotlivých institucí, se to prostě
časových periodách ten repertoár většinou obměňoval, tak tady zdá se, že ten figurální repertoár byl postupně spíše rozšiřován a vlastně uplatňován i ten starší. Čili tady byla jakási patrně stylová pluralita a z toho, co tak my můžeme vidět v tuhle chvíli, a z toho konce 17. století až prakticky do konce století 18. Čili zdá se, že zejména teda na liturgickém určení těch jednotlivých mší, které vlastně reflektovaly jednotlivé významné svátky a světce řádového prostředí, tak vlastně nedocházelo k překrývání. Čili vlastně ty jednotlivé generace dalších řádových hudebníků si jakoby doplňovali tím vše o další světce, které vlastně ještě ty své figurální mše neměly. Takže zdá se, že to fungovalo i tímhletím způsobem. Možná potom odpoledne podotknu, že až budeme řešit vůbec jaksi prameny hudební na regionech a tak podobně, že tento fenomén vlastně určitého konzervativismu mohl být typický i pro lokality, které byly víceméně zapadlé nebo ztrácely vítr ve vývoji hudebně stylovém a tak podobně. Čili vlastně neplatí stoprocentně to, že teda vlastně ten vývoj běžel tak, že skutečně ten repertoár byl hodně nahrazován a byl důsledně nahrazován a obměňován. To se možná mohlo dít v nějakých vlastně bohatších centrech a tak dále, ale tyto vlastně tyto řády a tyto menší lokality to patrně nerealizovaly. Tak, abych teda přešel zase k nějakým konkrétnějším údajům, tak z plzeňské pramenné situace, což je zhruba 13 kusů vlastně hudebnin, které jsou k dispozici a dochovaly se a jsou v tuhle chvíli ve vědecké knihovně v Plzni, kam byla vlastně inkorporována celá františkánská plzeňská knihovna, která zůstala do poloviny 20. století, tak vlastně v těchto pramenech vidíme jednotlivá skladatelská jména, a to ať už jsou to jména vycházející z řádu, čili vlastně řádových členů, ať už jsou to jména externistů, s kterými teda řád nějakým způsobem spolupracoval, anebo je to nějaký import vlastně ze zahraničí. V tom prvním případě jsou to většinou řádu celkem známé osobnosti, mimo řád spíše méně. Ten příklad číslo 2, že nejsou známá příliš, je například Filip Paul, Valentin Wittner a tak dále. Ty, co jsou známější, tak je například Bernard Artofeus. Většinou tyhle ty osobnosti komponovaly pro potřebu vlastních řádových bratří. V případě Bernarda Artofea, který vlastně nepatří do observantské odnože, ale je vlastně konventuálem, tak tam zřejmě došlo k tomu, že byl nějakým způsobem osloven, a tímto se vlastně dostáváme do takové té sféry té řádové hudební komunikace. Jak vlastně ty řádové představení si ten repertoár zařizovali, obstarávali, vlastně s kým, jakým způsobem a kterým směrem vlastně komunikovali, aby teda se ten repertoár prostě patří světlo světa, aby prostě tím vše byl k dispozici. Takže vidíme, že teda to šlo rozhodně dovnitř řádu. Šlo to vlastně ke konventuálům, a tam je taková zajímavá poznámka, protože v Plzni máme data těch prvních provedení, v tom řekl premiér, těch skladeb, čili my víme, že ty skladby od Bernarda Artofea, čili to jsou skladby, které jsou ryze vlastně pro onen observantský svět, čili vlastně jsou velmi redukovány, já to ještě budu zmiňovat. Je tam většinou jeden hlas a basso continuo, čili žádný orchestr, žádný čtyřhlas, šestihlas nebo něco na ten způsob. Tak tato vlastně strašně jednoduchá sazba byla premiérována u svatého Jakuba, čili vlastně v domovském konventuálském vlastně konventu, a tam, kde se běží vlastně tento repertoár nedělal. Jo, představme si skladby Bohuslava Matěje Černohorského, například ty Artofeovy běžné, ty čtyřhlase s orchestrem moc bohužel
známy nejsou dosud, nebo nejsou provozovány, ale Černohorského asi znáte každý. Takže vlastně smyčce, čtyřhlas, případně trumpety a tak podobně. A v tomto prostředí byly patrně tyto mše Artofeovy určené právě pro observanty poprvé provedeny. Takže otázka, jak to, proč vůbec k tomu došlo, jak k tomu dopustili, jestli to bylo běžný provoz, nebo to byla nějaká adventní záležitost, nebo postní, nebo něco na ten způsob, ale každopádně tyto skladby nebyly poprvé provedeny vlastně v těch observatorském prostředí. Jo, tady se objevují další otazníky tohoto typu. Čili toto je komunikace dovnitř řádu, že teda obstaráváme si skladby víceméně nebo repertoár vlastními silami. Pak je tady komunikace, zdá se, na nějaké mikroregionální úrovni, ale i tady se objevují otazníky. Máme tady jména jako například Alexandr Hrdý, což byl světský varhaník, skladatel. Máme tady Adalberta Pelikána, což byl, piarista. A máme tady Augustina Pflégra, což byl vlastně český Němec, který působil v Ostrově nad Ohří, pak odešel někam do severoněmeckých luterských oblastí, pak před smrtí se vrátil zpátky, aby zemřel opět v Ostrově. Nevíme vůbec, proč vlastně z těch úžasných jaksi hudebních prostor severoněmecký, kde vlastně působil jako kapelmeister, našel cestu zpátky a zřejmě v této době tedy psal i pro františkány, čili vlastně skutečně jakási redukce a návrat ke kořenům. Takže tady nevíme úplně přesně, jakým způsobem ta komunikace probíhala, ale zdá se, že tady výrazným způsobem přispívali k tomu, aby vůbec tady ta objednávka probíhala, nějaké vlastně vztahy v rámci konkrétní lokality. Zdá se, že například u Alexandra Hrdého to bylo jeho působení v okolí Slaného, u Adalberta Pelikána také. Augustin Pfleger patrně snad neměl daleko ke Kadani a tak podobně. Čili jakási taková lokální známost mohla vést k tomu, že tyto skladatelé z neřádového prostředí byli osloveni, aby tyto skladby produkovali vlastně na zakázku. Protože tady ten typ obsazení skutečně nebyl víceméně použitelný kdekoliv jinde. Takže takto to patrně mohlo fungovat. Ale jsou to opravdu skutečně otazníky, bude to vyžadovat mikrohistorický nějaké analýzy, výzkumy a tak dále. To je vlastně jakoby jedna oblast, autorství a prolamování anonymity. Jak už jsem tady podotknul, tohle je možné pouze u těch větších útvarů, zejména teda uší, figurálních uší, zatímco u těch ostatních menších útvarů, Stabat Mater, litanie a tak dále, árie solové, tak to je vlastně ryze anonymní, respektive v tuto chvíli. Jestli se najdou nějaké prameny jinde, můžeme prolomit i tuto anonymitu, ale v tuto chvíli to zatím příliš nevypadá. Tato generace těch jmenovitě určených skladatelů víceméně komponovala a působila od 80. let 17. století až zhruba do konce tohoto století, potažmo případně ještě kus toho prvního decenia století 18. Čili je to vlastně ten v tuto chvíli mě a teda v plzeňském prostředí nejstarší známá repertoárová vrstva. A pak jsou tady vlastně vrstvy další, které už nejsou tak dokonale autorizované a to se týká teda bohužel i mší. Já zkusím to nějakým způsobem teďka zkonkretizovat a jít vlastně po těch jednotlivých nejprve hudebních druzích, co teda vlastně hudební žánrech, co tady vlastně bylo v dispozici, a potom zejména po těch jednotlivých, řekněme, hudebně stylových vrstvách, protože se to dá nějakým způsobem rozeznat, ať už teda datačně, ať už hudebně stylově. Samozřejmě jsme v začátcích, je to spíš takový návrh ke komparaci s dalšími prameny. Tak královna vlastně toho hudebního provozu byla samozřejmě figurální mše, kterážto byla většinou v obsazení pro jeden pěvecký hlas a generál basový varhaní doprovod. Ten generál basový varhaní doprovod nebyl úplně často číslován, víceméně se vycházelo z toho, že ti varhaníci jsou schopni tento generál bas
improvizovat na základě pravidla oktávy a tak dále, čili vlastně dá se s tím nějakým způsobem pracovat, byť dneska to mašincům přijde většinou jako téměř neřešitelný rébus, tehdy to patrně docela v pohodě ovládali. Nicméně k té pěvecké lince kolegové muzikologové nazývají vlastně jako jakýsi františkánský figurální chorál, menzurovaný chorál cantus fractus. Většinou je to tak, že ta melodická linka skutečně ten chorál připomíná, prakticky jenom je lehce rytmizována, většinou je tam minimum pauz, je to taková vlastně dlouhá melodie, která není příliš ani diferencovaná, co by intervalově. Většinou jsou to velmi zpěvné postupy, převažují sekundy, tercie. Když je nějaký větší skok kvarta, kvinta, tak je vždycky vykryt nějakým protipohybem na druhou stranu po sekundách a tak podobně. Čili vlastně jakási pravidla kontrafunkčního vedení hlasu jsou tady uplatňována a prakticky každý, kdo byl schopen zpívat gregoriánský chorál, a to samozřejmě v tomto prostředí byla stále priorita, tak se v tomto dokázal docela slušně zorientovat a vlastně ta chorální interpretační praxe k tomu úplně bez problému dostačovala, aby se tento typ repertoáru mohl realizovat. Také bylo celkem bezproblémové uplatnit zde více zpěváků. Většinou ty prameny byly tak velké, že z toho mohli zpívat 2, 3, max teda 4 zpěváci, většinou teda z noviciátu, a jeden varhaník, teda ten pátý, to doprovázel. To je vlastně situace, kterou známe tak na přelomu 17. a 18. století a jako výučnou pro figurální hudbu tohoto prostředí. A pak teda zřejmě tenhle repertoár byl realizován a provozován i dále. Nicméně už jenom jako součást vlastně širší nebo rozšiřujícího se spektra další figurální hudby, která sem přicházela jako vlastně novinky a sledovala dobový hudebně stylový vývoj. Z pohledu plzeňské pramenné situace vidíme, že i tyhle mše, které jsou víceméně, jak říkám, teda 80. léta až konec 90. to je takové to gro, 20 let, už tam je vidět, že ten cantus fractus je nějakým způsobem a taková ta jeho absolutní linearita a vlastně určitý klid, vyrovnanost je to skutečně chorál s doprovodem varhán fakticky. Tak je postupně narušována v jednotlivých dílčích částech prvky, které pak postupně jsou typické pro koncertantní skladby. Už na první pohled je to poznat tím, že vlastně tam chybějí bílé noty, jak já říkám, čili vlastně nějaké ty notace a la breve vlastně v celých taktech a tak dále, to všechno jak si na tu konkrétní část mizí, ale tam běžně čtvrťové, osminové, potažou šestnáctinové. Čili ten rukopis se začíná černat a to je vlastně známka toho, že skutečně je to najednou jiné a i ta zvuková podoba je daleko technicky pestřejší a tak dále. Čili tyhle ty rysy se tak opatrně v těch devadesátkách začínají objevovat a další pramen, který je datován roku 1708, čili patrně reflektuje tu první dekádu 18. století, a to jsou anonymní krátké strofické árie nebo písňové árie, tak vlastně otevře dveře tomuto koncertantnímu fenoménu nebo stylu, jak chcete, vlastně naplno. Jsou to jednohlasé skladby, samozřejmě opět, ale na rozdíl od těch předchozích, kde to bylo většinou notováno v tenorovém klíči, čili se předpokládá, že to budou zpívat skutečně už teda ten řádový dorost novici a tak podobně, můžou to zpívat, co jsem ještě nepodotknul, ten rozsah je velmi příjemný a pohodlný, čili každý baritonista trošku při snaze to dá, je to do nějakého S, F, dál to nejde a většinou se to pohybuje v těch nižších, v té malé oktávě rozsah. Čili jak bez problémů to skutečně mohou zpívat téměř všichni. Tak v tomto případě už se objevují skladby, a to jsou právě tyto árie, v diskantovém klíči, čili se předpokládá, že skutečně už to teda zpíval, a teď je otázka kdo, na to ještě nedokázal odpovědět pořádně nikdo, protože ty prameny, které máme k dispozici, neříkají přímo o tom slovně, že by ty konventy si pěstovali, není dobré slovo, ale chovali a ubytovávali
dorost nějaké diskantisty před mutací a podrobovali je nějakému pěveckému tréninku, o tom se příliš neví. Ale patrně to bylo, protože skutečně tento styl, ten koncertantní od toho počátku 18. století, vlastně až teďka už v průběhu toho 18. století dál, na tom to stavěl. Takže prostě asi nebylo jiné řešení. Čili máme tady koloraturní zpěv, máme tady daleko diferencovanější harmonický rytmus, máme tady daleko pohyblivější varhaní bas, máme tady daleko větší nároky na generálbasovou improvizaci toho doprovodného varhaního partu. Fakticky ta partiturka vypadá jako takový malý koncept pro dva hlasy, přičemž ten jeden je pěvecký, ten diskantový, a ten druhý je vlastně ten basový varhaní. Čili vlastně je to taková, jakože ty dva hlasy skutečně si odpovídají a kooperují spolu. To vlastně v tom chorálu, figurálním chorálu vlastně nebylo. Jo? Tady to se objevuje jako nově. A tuhle ten princip vlastně koncertantní pak funguje i v dalších hudebních žánrech, těch tradičních, ve mších, v litaních a tak dále. A tyhle ty prameny, nebo tyhle ty, ten repertoár se tady objevuje 30. 40. léta. Nabízí se samozřejmě paralelní situace, nebo očekáváme ji, ale ještě to potřebuje skutečně nějaký podrobný výzkum, že vždycky to běželo v nějakých vlnách a řekněme nějak celoprovincionálně. Ale zatím to úplně potvrzeno není. Víme, že třeba v Horníku Hrádku tak to bylo, v dalších provinciích také, ale jak tady ten výzkum vlastně ještě neběží úplně, jak bychom potřebovali, tak důkazy pro toto ještě nejsou, dokud neproběhne nějaká konkrétní komparace s dalšími konventy, tak vlastně toto nemůžeme říct úplně stopro. To je vlastně teda fáze číslo 2, fakticky, čili takový ten barokní, posléze tedy pozdně barokní koncertantní styl, kdy daleko víc než v těchto malých áriích, tak pak v těch mešních kompozicích se více pracuje s koloraturou, ta se stává postupně pravidelná a tak dále. Nemá cenu tady asi úplně zabíhat do těchto detailů. Každopádně je vidět, že ta hudební řeč skutečně sleduje dobové vývojové trendy, že se stává skutečně pravidelnější a pravidelnější a promyšlenější. Samozřejmě rétorické figury, chromatické postupy, tohle všechno vlastně tenhle ten vokabulár, který se běžně používal v běžné figurální hudbě, tak tady jsem našel samozřejmě také cestu. To je na rozdíl od toho chorálu toho konce 17. století. Pak je tady poslední vrstva, nebo můžeme ji tak vysledovat, a to je vlastně závěr tohoto 18. věku. Do Plzně přišly tyto prameny patrně v 70. letech. Opisy jsou datovány 1777 a tam je ještě obohaceno to o další parametry, a to zejména zvyšující se pěveckou virtuozitu, větší ornamentiku, skoky pěveckých hlasů a tak dále. Čili vlastně je to důkaz toho, že skutečně ti františkáni museli nějakým způsobem si obstarávat belkantově vyškolený dorost diskantisty. Nevím ale, jakým způsobem to probíhalo. Ještě je tam jeden zajímavý, a to je asi poslední fenomén tohoto, řekněme, hudebně stylové kompozičního vývoje. Zatímco vidíme tady trend od těch tenorových hlasů, od té tenorové polohy, tenorově baritonové, bychom dneska spíše řekli, směrem k diskantu. Ta nadvláda vlastně diskantů je od počátku 18. století až prakticky do nějakých 60. let určitě jednoznačná. Máme tyto skladby buď pro jeden diskant, anebo případně pro dva. To je drtivá většina těchto koncertních skladeb, tak v těch 70. letech vidíme jako určitou reakci na tuto nadvládu a vlastně tak trošku zvukovou fádnost, protože to je vlastně stále, že jeden až dva diskanty vlastně zpívají nad basovým doprovodem, tak jako jakási reakce je znovu objevení té spodní polohy, ale vlastně už v intencích této doby. Čili máme tady basovou řádku pěveckou, která je stejně virtuózní jako ony diskantové, čili zase koloratury, opory, skoky přes oktávu běžně
a tak podobně. Tohle všechno vlastně tento repertoár z té druhé poloviny 70. let nabízí a vlastně je to v současném stavu poznání jakési vyvrcholení hudebního vývoje. Jaromír Linda, který udělal před pár lety katalog této františkánské knihovny si kompletně, čili nejen hudební rukopisy, ale i rukopisy nehudební povahy, tak a samozřejmě nekončil 18. století, tak poukazuje na to, že vlastně ta typičnost františkánského repertoáru z 18. století, která je vlastně daná tou sazební chudobou, čili vlastně co nejmenší počet hlasů a vlastně co nejsnazší doprovod bez jakýchkoliv nástrojů, kromě varhán, tak vlastně tato specifičnost během počátku 19. století vlastně mizí ve prospěch té běžné produkce a běžných poměrů v ostatních nefrančiškánských konventech, čili hudební nástroje, čtyřhlas a tak dále. Máme už jenom 3 minuty, aspoň na jednu nebo dvě otázky. Souhlasil byste s tím, že by... Já se omlouvám, já jsem nepozoroval úplně čas. Jednu poznámku k tomuto ještě. Je to vlastně zřejmě plynulý trend objevení basové polohy a pak vlastně návrat ke čtyřhlasu. Čili tohle to jsou takové ty možnosti, které vyplývají z plzeňské pramene situace. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji za opravdu velice detailní vhled. Já jsem to viděla, že trošičku přetahujeme, ale nechala jsem vás mluvit, protože to bylo všechno nesmírně zajímavé. Já si myslím, že se budeme moc vrátit ještě k vašemu referátu na konci téhle sekce, protože můj příspěvek je skutečně velice krátký. Ale teď se chci zeptat, má někdo teď zrovna dotaz? Máme určitě čas na jeden nebo dva z pléna. Nějakou rychlou reakci, okamžitou. Můžu? Jo. Hlásí se... Tomáš Slavický se hlásí? Jo? Dám slovo. Dám slovo Ireně. Jo, děkuji, Tomáši. Jo, já jsem neviděla, tak jo, samozřejmě. Dobrý den, Irena Veselá, Moravská zemská knihovna. Já jsem během vašeho referátu, pane docente, mám tady v rukou takový soupis františkánské knihovny v Dačicích a jsou tam samozřejmě taky muzikália a bohužel tedy nemám tu k dispozici incipity, ale jak jsem sledovala vlastně váš referát, tak opravdu ta repertoárová skladba je velice podobná, takže chtělo by to někdy srovnat navzájem. To je vlastně fáze, která stojí přede mnou, před námi. Vlastně ty katalogy, jakmile oni nemají incipity, tak se s tím velmi těžko zachází. Vidíme tam třeba podobnou dataci, to je fajn, vidíme tam podobná jména autorů, jsou jaká, tak to vlastně ukazuje, že skutečně nějaké ty vrstvy probíhaly. Teď jde jenom o to, jestli prostě ty názvy těch konkrétních muší, jenom skutečně názvy znamenají, že to je identická hudba, prostě dokud nejsou vidět noty, tak se s tím nedá nic dělat. No. Noty jsou u nás knihovně deponovány, no, takže... Jo, prostě k tomu jsem nedospěl, jednu poznámku ještě. Vlastně tohle je taková jedna sonda na Plzeň, daná i dostupností fyzickou, časovou mojí, samozřejmě trošku jsme všichni v presu, takže jako tohle byla taková první východisko. A teď to skutečně chce nějakou zevrubnou katalogizaci a heuristiku všech dostupných pramenů tohoto typu, abychom mohli říct tak, tady vlastně mám k dispozici a ono se to začne skutečně pak teda nějakým způsobem profilovat. Takže jména, incipity, datace, případně jakékoliv poznámky v hudebním textu. Když už toto bude pohromadě, tak už to prakticky ten směr ukáže více méně samo. Pan profesor Bohadlo má taky ještě dotaz? Jenom kratičce, jenom doplňuji, že kromě těch dačických hudebních, kde taky figuruje Jítner, tak z Moravské Třebové se dochovaly, také v Brně, myslím, stejný typ těch františkánských mší z té první fáze. A u toho Bernarda Artoffe, aby mě pak samozřejmě zajímaly ty tituly, ale 1678 on získal titul Magister Musices za kompozici a 1681 přímo je také bakalaureát za hudební kompozice, což jsou z těch dosavadních pramenů vlastně datovatelné právě tyto františkánské mše vlastně u
minorického nejvýznamnějšího skladatele před Černohorským. Děkuju. Tady jenom k Artefelovi poznámka. V Plzni je dochováno 6 myší, které jsou datovány svými prvními provedeními, a to u svatého Jakuba v Praze, jak už jsem teda protíkal. A to jsou roky 1682-347. A pak jsou tady dvě mše, které jsou provedeny, no, měly být poprvé provedeny ve Bratislavě, v Vltavě, roku 82 a 94. A když tak případně pak můžu poslat ken toho jednoho, té jedné stránky, kde je to, ono to funguje jako obsah, pak už to v tom rukopisu není nijak konkretizováno, ale tady je to vlastně takový soupis toho, co tam je, a těch dat a těch míst. No, tam je třeba misa Sancti Bernardi, ale to si když tak řekneme už možná mimo. Moc děkuju. Hlásil si ještě Petře, máš krátkou otázku? Zkusím, já vlastně nevím, jestli ji nemám vznes až na konec těch vašich vstupů, ale on je to takové jakoby trošku doplnění k tomu Vítkovi, k tomu vlastně repertoáru, který on zmínil. Tak já zkusím být stručný, vlastně je to taky napůl dotaz napůl spíš jakoby sdělení zkušenosti. Já samozřejmě se Františkány zabývám okrajově zcela, ale přišel jsem k ním skrze Adama Michnu, Sotrdavic a jeho loutnu českou, kterou jsem našel ve Františkánské knihovně ve Slaném. A dalším výzkumem jsem zjistil, že oni asi ti slánští františkáni, a to je ten můj dotaz, provozovali ještě hudbu v jakémsi svém klášterním soukromí, která byla zcela zjevně odlišná od toho, co provozovali veřejně. Že? Protože našel jsem tam velice krásný tisk Daniela Špera, Heiligen Lust, Zeln und Lust, což je stejná sazba, jako je Michna. Našel jsem tam rukopis pro mě zatím autorsky neznámého cyklu, který je věnován 14 svatým pomocníkům. A všechno je to ve velice komorní podobě, takže je opravdu evidentní, stejně jako třeba ten Michna, že oni si asi ti františkáni ve Slaném, a otázka je, jestli třeba i někde jinde, vytvářeli ještě jakési hraní, komorní, jinak orientované, často s určitým akcentem na mariánský kult nebo na ten kult 14 mučedníků, vlastně, který známe z kláštera tady v Praze, že? Ale on je třeba i kaple, byla teda kaple 14 mučedníků ve Slaném, kterou zbořili. Takže otázka zní, na Vítka nebo na kohokoliv jiného, jestli tu zkušenost také odněkud máte, že vlastně oni ještě žili hudbou, která měla úplně jiný charakter než ten strohý kvazi menzurální chorál, který provozovali veřejně. Děkuju. V Plzni je také dochován nebo zmíněn exemplář právě tohoto Heilige Zenulus, takže není vyloučeno, že k tomu docházelo i jinde, a vlastně otázka, co to vlastně obnáší, kde tenhle repertoár důsledně mohl být provozován, jestli skutečně pouze soukromí, nebo se s tím dalo i nějakým způsobem pracovat jinak. To jsem zatím nikde nedohledal. Takže děkuju. Já to teď nechtěně předuším, ale můžeme se k tomu opravdu vrátit na konci. Já mám, pane doktore, na vás totiž taky dotaz ohledně kantufraktu, já o tom budu mluvit taky, takže se to potom bude hodit. Takže bych teď pozvala Markétu Královou, kterou nemusím více představovat, organizuje tento workshop, takže s vámi se všemi byla v kontaktu. Jenom bych chtěla velice krátce shrnout, že Markéta studovala v Praze a ve Vídni, loni obhájila úspěšně disertaci na Vídeňské univerzitě a členkou našeho týmu je od dubna minulého roku. Zabořila se taky do cisterciáckých rukopisů, protože my jsme se zabývali hodně cisterciáckou hudební tradicí, kde teda vidím už teď jak určité paralely v hudebním životě, ale dneska se bude věnovat tématu, které ji zajímá nejvíce, a sice Františkánů. Tak děkuju za slovo, já nazdílím prezentaci. Tak. Jak říkala paní docentka, tak jsem minulý rok obhájila svou disertaci, s jejímž výsledky bych vás ráda seznámila. Zabývala jsem se konkrétně dvojklášterem minoritů a klarisek v Českém Krumlově ve druhé čtvrtině 18. století. Uh,
Českokrumlovský sdružený konvent je výjimečný především ze dvou důvodů, a to jednak velmi dobře dochovaným archivním fondem a částečně zachovalou, ale velmi cenou hudební sbírkou. Jednak neobvyklým spojením ženské a mužské komunity, která vydatně spolupracovala nejen při konventní liturgii. Že minorité byly hudbu velmi aktivně podporujícím řádem, zmiňuje Jiří Sehnal v Hudbě v českých dějinách, kde připomíná, že právě minorité, konkrétně Bohuslav Matěj Černohorský, Česlav Vaňura a Hubert Peškovic, vydali ze všech komponujících řeholníků v českých zemích nejvíce tištěných hudebních sbírek za celé 18. století. Situace v Krumlově tento hluboký zájem o hudbu jenom potvrzuje. Nejdříve tedy krátce popíšu archivní fond, ale tomu se budu věnovat hlavně během svého druhého příspěvku odpoledne. Takže fond minorité Český Krumlov je uložen ve státním oblastním archivu v Třeboni. Nejvědatnější zdroj poznatků přitom představuje pětidílná konventní pamětní kniha Liber Magistralis, která podává zprávu o mimořádných dnech v životě kláštera i mimo klášterní zdi. Nechybí zde komentáře k politickým či klimatickým změnám. Já jsem se soustředila na události spojené s hudbou, což klášteře představovalo především slavnosti liturgického charakteru. Hudba zde sice není vždy výslovně zmíněna, ale z dobových souvislostí je jasné, že byla součástí všech zmíněných slavností. Proto se rozbory jednotlivých slavností a hudby v nich použité stal výchozím bodem pro můj výzkum. Pro zkoumání hudební kultury minoritů je důležité si uvědomit, že se jednalo o řád městský, který udržoval četné kontakty se svým okolím. Minorité se tak pravidelně aktivně účastnily liturgie i následných banketů a zábav ve farním kostele svatého Víta, na prelatuře či u místních jezuitů. Například v Českém Krumlově probíhaly spory mezi prelaturou a minority. Mezi minority a jezuity vládla nejspíše harmonie, neboť zde existovala oboustranná smlouva, že jezuité nebudou kázat německy na svátky minoritů a naopak. Těžiště zájmu minoritů však představovala knížecí rodina Schwarzenbergů, kteří byli patrony, tedy hlavními podporovateli místního konventu. O návštěvách minoritů na místním zámku či knížat v konventu také nalezneme nejvíce zpráv dochované pamětní knize, která se primárně soustředí právě na zachycení tohoto exkluzivního vztahu mezi patronem a klášterem. Minorité se účastnili jak šlechtických slavností soukromých, konaných na zámku a určených pro pozvané hosty z řad šlechty a vyššího duchovenstva, tak šlechtických festivit veřejných, při kterých zřetelně dávali najevo svou loajalitu ke šlechtickému rodu a vděčnost za jejich ochranu. Hudba zde přitom měla své nezastupitelné místo, minorité veřejně podporovali své patrony například vytrubováním a bubnováním při švacmerském zimním sáňkování, při triumfálním vjezdu do města a nebo při slavnostní liturgii za zemřelého či nově narozeného člena šlechtické rodiny. Minorité byly též již od dob předcházejících Egemberků jmenováni zámeckými kaplany, přičemž doprovod bohoslužeb zde zajišťoval konventní hudební ansámbl, který měl až 16 členů. Jelikož minorité dle své řehole stavěly liturgii na přední místo řádového života, řád od svých počátků pečoval ve svých klášterech i o kvalitní hudbu, již tvoří nedílnou součást slavnostních bohoslužeb. V souladu s nařízeními katolické církve proto minorité slavili pravidelnou liturgii hodin a mši svatou a zachovávali všechny svátky liturgického roku. Jelikož se jednalo o sdružení dvojklášter bratrů minoritů a sester klarisek se společným kostelem, byly některé části liturgie slaveny společně. Sestry se přitom s bratry ve zpěvu střídaly, i když měli svou oratoř na opačné straně kostela. Možná tady připomenu jeden takový zajímavý bod ohledně toho divadla. Nešlo právě přímo o divadlo, ale takový zajímavý liturgický prvek při nanebevstoupení páně, kdy vlastně ten kněz minorita zdvihal sochu Ježíše čím dál výše. Do toho sestry zpívaly. Do toho on zpíval vystupuji k otci mému a k otci vašemu. Sestry do toho zpívaly nějaký svůj zpěv a
hudebníci zase z té jejich empory zpívali Aleluja, Aleluja, k tomu se troubilo. Takže tady ta komunita i v rámci té liturgie velmi pestře spolupracovala. Dále bych podotkla, že klášterní liturgie následovala některé tendence takzvané rakouské zbožnosti, například v případě slavnostních nešpor, které byly zakončeny loretánskými litaniemi. Druhá kategorie klášterních festivit je zastoupena speciálními řádovými svátky, které odlišují minority od ostatních katolických řádů. Můžeme zde například zmínit pouť na srpnovou porciunkuli či slavnost svatého Antonína Paduánského. Na tyto specificky minorické festivity také přicházelo do kláštera největší množství poutníků. Komunita dále reflektovala významné momenty v životě svých členů, jako například vstup do řádu či jmeniny některého z bratří. V Krumlově byly též na klášter navázáni terciáři a české a německé řádové bratrstvo, které slavilo vlastní svátky na půdě kláštera. Minorité doprovázely ve všech rozhodujících momentech také patronátní rodinu Schwarzenbergů, svatého otce i císaře, kdy se modlili za vítězství ve všech bitvách. Prosební charakter těchto modliteb měl být například vyjádřen použitím temnějších lesních rohů namísto průrazných trubek a tympánů. A klášter též sloužil jako významné městské pohřební místo s pestrými možnostmi smuteční liturgie a nabídkou pohřebních míst. Velký zájem minoritů o hudbu též dokazuje 21 dochovaných hudebních tisků, to samozřejmě rozhodně je jenom malé torzo té sbírky, rukopisy se ztratily nejspíše během 19. století. Ale aspoň z toho torza můžeme leco zjistit. Co se týče výběru děl a skladatelů, jednalo se o nejnovější liturgické skladby na hudebním trhu, které byly rychle po svém vydání zakoupeny pro potřeby kláštera za poměrně velké finanční obnosy. Minorité jasně preferovaly díla jiných řádových skladatelů, jejich sbírky byly vydávány buď v Čechách, a nebo v bavorském Augsburgu u nakladatele Lotra. Co se týče tady té komunikace, tak to představení, který nejspíše právě si obstarával tyto hudební tisky, neboť on právě rozhodoval o tom hudebním dění v klášteře, tak nakupoval tyhle tisky v Praze, kde se i mu dostal do rukou ten nakladatelský katalog augsburského tiskaře Lotra. Ještě tam máme například dochovaný tisk od borvanských augustiniánů, takže právě určitě existovala i nějaká ta komunikace v rámci toho daného regionu. Jeden tisk k českým patronům byl také věnován českým bratrstvem právě. Takže bratrstvo věnovalo klášteru hudební tisky nebo také přímo představený konventu věnoval svému klášteru několik hudebních tisků. Tak, specifika sbírky můžeme vidět například v zastoupení tří českých minorických skladatelů a repertoár se soustředí na úctu k nejsvětější svátosti a paní Marii a tím zřetelně odráží právě tendence rakouské zbožnosti. Ve sbírce překvapivě nenecházíme žádné stopy specifického řádového stylu Opus Franciscanum, o tom vlastně mluvil už pan doktor Aschenbrenner. To byly ty jednoduché kompozice, nejlépe na chorálním základě, ale jelikož ta sbírka pochází z let 1720-1730, tak už zde žádné stopy těchto chorálních kompozic nenacházíme. Závěrem lze tedy říci, že minorité byly velmi hudebně aktivním řádem, činným jak ve svém konventu, tak v jiných šlechtických a církevních institucích. Proto je důležité zkoumat jejich hudební kulturu v klášterních zdech i mimo ně. A přes často chybějící přesné informace o hudebních produkcích je možné hudební kulturu rekonstruovat z dochovaných písemných pramenů pomocí popisu festivit a tak stanovit význam a funkci hudby a hudebníků při těchto mimořádných událostech. Je přitom nutné přihlédnout k dobovým souvislostem i lokálním specifikům, například k trendům rakouské zbožnosti, vztahu ke šlechtickému patronovi, v té době platným liturgickým dokumentům či zvláštním řádovým předpisům a celkové povaze řádu. Z výše popsaného tak jasně vyplývá, že studium hudební kultury
nejen františkánských klášterů, nemůže být jen izolovaně hudebně věnou disciplínou, ale oborem na pomezí muzikologie, historie a teologie. Jsme ostatně slyšeli i v příspěvcích zde zazněných od historiků, které si myslím, že velmi dobře doplnili ty naše sondy muzikologické. Takže děkuji za pozornost a prosím dotazy, zda nějaké jsou. Děkuji, Markéto. Vy ještě sdělíte obrazovku, chcete to tak nechat, nebo? Ne. Děkuji i za vzorné dodržení limitu časového. Takže máme prostor pro otázky. Ještě jednou i pro ty, kteří přišli později a nejsou, tak běžně nepoužívají tento program, můžete kde je ikonka participants, můžete zvolit raise hand anebo reactions. Teď je to pod reakcemi, můžete zvolit raise hand funkci a my vidíme automaticky, kdo to hostují, že máte dotaz. Jinak můžete psát do chatu, anebo když se přihlásíte, pokud máte obrazovku zapnutou, tak vás taky uvidíme. Honza Ziegelbauer. Zdravíme spolek. Já bych se chtěl úplně laicky zeptat na tu rakouskou zbožnost, když tam zaznělo, že se zaměřovala na úctu k Božímu tělu a mariánskou zbožnost, tak bych se chtěl jenom zeptat, odkud to vychází a co to vlastně bylo. No, tak o tom zásadní knížku, sice úzkou, ale výživnou, napsala rakouská historička Anna Koret. Byl to vlastně také takový sebeprezentační systém rakouských Habsburků, kteří uctívali především panu Marii, svatý kříž a Eucharistii. A skrze tyto tři vlastně tyhle ty, například třeba, bych takhle řekla takový příklad, že třeba Schwarzenbergové po habsburském vzoru nechávali právě každý čtvrtek sloužit mši k nejsvětější svátosti oltářní na svém zámku. Takže tyhle ty tři aspekty se nejvíce, nebo byly obzvlášť zdůrazněny v té dobové zbožnosti. Například i ty loretánské litanie po každých druhých nešporách také byly jeden z těchto mariánských aspektů, které byly opakovaně zdůrazňovány. Vlastně je to i vyjádření takové té katolické horlivosti, kdy vlastně eucharistie, eucharistická zbožnost, mariánská zbožnost legitimizovala ty Habsburky k tomu, že oni jsou ty správní katoličtí vládci, kteří mají nárok na ten trůn oproti těm jiným protestantům, kteří by tak dobrými a jedinou správnou víru zaručujícími vládci nebyli. Takže já bych takhle řekla k tomuhle, ale samozřejmě prosím historiky, kteří by mě v tomto možná ještě lépe doplnili. Děkuji. Kateřina Bobková právě sdílela v chatu taky odkaz na Kosmase, kde je možno tuto knihu najít, objednat a koupit. Takže máme prostor na další dotazy. Ještě jsme dobře s časem tentokrát. Tomáši, ty tleskáš nebo chceš něco se zeptat? Ty si máš vypnutý mikrofon, já se snažím tě od... Tak. Pardon, už jsem se zapnul, ano. Já bych jenom dodal, že pokud v 17. století definujeme jako typické rakouskou nebo habsburskou kombinaci mariánské zbožnosti a eucharistické, tak ale o 100 let dříve je to záležitost typicky utrakvistická. Mm-hmm. A vlastně to, v čem si utrakvisti nerozuměli s luterány, a co vlastně potom v té době rekatolizace bylo prezentováno jako staročeská pobožnost. Jo? A vlastně jsou i už je na to kvalitní literatura, jakým způsobem bylo vlastně schválně navazováno na tu předreformační zbožnost, pochopitelně utrakvistickou. Takže tady se nám to trošku problematizuje, ten pojem rakouská zbožnost, ale já bych se jenom chtěl zeptat, do jaký míry ten krumlovský případ je, se dá považovat za typický anebo mimořádný. To, že vlastně oni používali figurální muziku, protože vlastně takový ten španung mezi tou starou františkánskou hudbou a tou novou standardní
figurální je vidět ve spoustě jiných řádech navázaných na františkánství. Škoda třeba, že tady není kolega Jakub Michl, který napsal vynikající disertaci o hudbě u pražských alžbětinek, které vlastně byly františkánský řád, a tam to bylo zase úplně jiné, než v případě těch původních žebrových františkánů, protože provoz té nemocnice vlastně potřeboval úplně jiný styl příspěvků, fundací a tak dále. A alžbětinky, které tedy měly nemocnice s takovým rozpočtem, tak si nemohli dovolit jednoduchou muziku, ale vlastně už byly trochu vázaný těm svým fundátorům, aby měli muziku reprezentativnější, ale vlastně po většinu 18. století vlastně tam byl vidět ten španům, který rozpor mezi tou původní františkánskou muzikou, kterou původně oni provozovali, a tou moderní figurální. A pak bych ještě dodal možná spíš k tomu předchozímu referátu, že vlastně po té dnešní diskuzi mám takový pocit, že jedna vlastně z takových hlavních charakteristik té františkánské hudby je ta, že vlastně františkáni tu hudbu provozovali sami. Že ty peníze od dobrodinců vlastně nerozkutálili na nějaké honoráře za muzikanty, ale oni sami zpívali, což byla asi důležitá věc. A ono se to dá pozorovat i na té architektuře těch františkánských kostelů. Třeba v Dačicích, v tom původním františkánském kostele, tam kromě toho, že vlastně ten původní chor byl tam, kde je dneska hudební chor u Varhán, tak dokonce ty Varhány měly dva prospekty, a zadní prospekt se čtyřstopým principálem doprovodným obracel do toho chóru, takže tam je vlastně, oni měli vlastně takový příposlech, že měli rejstřík, který byl dimenzován pro to, aby oni zpívali čistě. To znáte z kůrové praxe, že pokud sbor zpívá s pozitivem, tak nezaladí, protože to neslyší. Jo? Takže vlastně pokud ty varhany, pokud se z nich teďka při restaurování nestane nějaká pseudobarokní replika, tak to tam zůstane, jo, a bude to tam i dál vidět. A nebo třeba v Praze u Panny Marie Sněžné vlastně ten původní chor byl za oltářem, a stačí si přečíst v Němcových pražských varhanách vlastně historii těch malých doprovodných nástrojů v tom chóru, aby bylo jasný, že tam se skutečně zpívalo a zpívalo se s doprovodem. Takže tohle je věc, která vlastně ještě čeká na lepší dokumentaci, jestli skutečně zpívali františkáni osobně, anebo jestli třeba potom v tom 18. století a dál už měli třeba nějaké fundatisty, jako to bylo třeba v Praze u svatého Jakuba a tak dále. Takže děkuju. Některým věcem, myslím si, že po dnešní diskuzi rozumím líp, některým věcem stále nerozumím, a to jsou ty interpreti a vlastně to pronikání té standardní figurantní muziky, která byla asi velkým lákadlem a možná i určitým závazkem vůči donátorům, jak už se rozmělňovala ta původní františkánská spiritualita možná v té osvícenské době a tak dále, ale myslím si, že je hodně námětů ještě k dokumentaci. No, já bych tomu jenom řekla, že k tomu má velmi pěkný článek Friedrich Wilhelm Riegel, teda k minoritům, a právě k tomu vývoji toho opus franciskánům, té jednoduché skladby. Tak to je ve sborníku Plaude Turba Paupercula, který vydala Slovenská akademie věd. Já ještě o tom budu mluvit právě v té druhé části. Takže výborný sborník, ano. Já bych ještě dodal, že vlastně hodně dobře zdokumentovaná ta františkánská muzika je u Slováků a v Tyrolsku. Vlastně ty tyrolské prameny, ty jsou už udělané velice dobře, včetně toho, že oni se dělali třeba redukce Brixiho anebo muziky, která tam přišla zvenku i od nás pro to františkánské obsazení. Takže vlastně máme analogii, jenom u nás vlastně tyhle prameny byly ve stínu zajímavější muziky z té doby, kterou u nás máme. Já vás jenom přeruším, jenom chci podotknout, že máme v chatu další poznámku, a sice od paní profesorky Perutkové z Brna, k pietas austriaka z hlediska muzikologie především Teofil Antoníček a Elizabeth Hilscher. Tak, pardon, pane doktore, teď můžete. Jenom jedna krátká poznámka, zdá se z toho mála, co víme, že skutečně česká provincie byla hodně striktní v tom, jakým způsobem profilovat to nejjednodušeji tu svou hudbu a ten její zvukový obraz. Čili zatímco ostatní provincie byly relativně velmi přístupné k všem inovacím, včetně hudebních nástrojů a tak podobně. Vidíme to i v Bavorsku, tady byl jsem v Neukirchen beim Heiligen Blut, tam jsou také nějaké prameny, tam běžně se o nástrojích v těch
těch chorových knihách píše a počítá se s nimi. Zřejmě teda Slováci to měli velmi podobně nakušené také, ale to české prostředí nebylo tomu příliš, zdá se příliš nakloněno. Respektive nikdo ještě nepopřel to, že by tady ty nástroje teda být nesměly. A patrně, jestli tak opravdu minimálně. A teď je pak otázka vlastně, co pak s těmi adaptacemi, jak se vlastně tenhle fenomén mohl v Čechách prosazovat, na jaké vlastně limity on narážel a tudíž, jestli to ovlivňovalo tu míru tohoto procesu, či ne a tak dále. To jsou vlastně další otázky, které tady před námi se zjevují. Děkuji. Děkuji taky. Máme ještě stále prostor pro otázky, takže prosím. Pan profesor Sehna s námi, myslím, sdílí nechtěně obrazovku, nebo chcete to, pane profesore? Já nevím, jestli to můžu vypnout já. Myslím, že já to, asi to bylo nechtěně. Nevím. Takže ještě jednou výzva do pléna. Já jenom doplním, že pan profesor Sehnal se mi ozval, že právě mu není jasné, jak může položit dotaz, tak jestli... Aha, teď, pane profesore, můžete se ptát rovnou teď. Já se pojám, jestli jste jestli máte zapnutý zvuk. Ještě jste pane profesore, jestli mě slyšíte, musíte si zapnout mikrofon, protože máte vypnutý mikrofon a já vám ho nemůžu zapnout na dálku. Uděláte to, když vidíte své, když jdete do položky participants, tak tam uvidíte své jméno a napravo od vašeho jména máte ikonku mikrofon a když na ní kliknete, tak vás pak uslyšíme. No, nebo dole na té liště, jak jste sdílel obrazovku, tak tam úplně vlevo je mikrofon. Mute. Přesně tak. Tak, teď jste, ano, teď bychom vás měli slyšet. Já se obávám, že jsme pana profesora ztratili teď, protože ho najednou nevidím. Ne, přece, ano, pane profesore, můžete mluvit. Ne, nic neslyšíme. Tak třeba to klapne později, když tak můžeme zkusit ještě v pauze, to třeba nějakým způsobem. A tady mám, myslím, že někdo píše. Takže když tak to nějak ještě vycizulujeme technicky, máme jinak další chat za Evu Veselovskou a sice o příspěvku ze slovenské produkce muzikologické. Takže úplně poslední výzva, jestli jsou nějaké dotazy. Pokud ne, tak bychom mohli takřka přesně v poledne přejít na třetí referát. Doktor Maňas z Brna. Jste taky, jo, teď vás bude slyšet, ano. Tak dobré poledne. Já možná jenom pro vlastně nějakou takovou tu plynulost diskuze, moc bych se přimlouval za to, abychom poměrně i striktně rozlišovali mezi těmi jednotlivými řeholemi, protože někdy jsem měl pocit, alespoň v rámci diskuze, že poměrně bez nějakých větších upozornění přecházíme mezi františkánskou hudební kulturou, minorickou, kapucíny. Obávám se, že to není úplně i z hlediska metodologického a hlavně kvůli té naší společné diskuze, to opravdu si myslím, že by bylo lépe tady aspoň ty hranice dopředu trošku více si uvědomit. A to je jedna taková technická prosba. Potom z hlediska jakéhosi diskuze o třeba figurální hudbě, o těch repertoárových rozdílech, právě to rozlišování jednotlivých řeholí je v tomto ohledu velmi důležité, třeba i potom, pokud budeme diskutovat o, nebo pokud by se mělo diskutovat o významu lidového duchovního zpěvu, tak opět se dostaneme vlastně do podobné situace, že budeme potřebovat opravdu rozlišit. A z mého pohledu, minimálně co se týče Moravy, tak do toho vstupují také otázky samozřejmě určitého časového rozvrstvení, to znamená situace, dejme tomu, do konce 17. století a proměňující se situace někdy zhruba o těch 10. 20. let 18. století, což asi trošku vyplynulo i z prezentace paní doktorky Králové, ale je to patrné například u brněnských minoritů či jiných dalších minoritských konventů,
v rámci Moravy. A zase, co se týče františkánů, tak jenom připomínám, že třeba některé konventy na území dnešní České republiky už nebyly součástí české provincie a ty souvislosti potom zase jinam jsou i z muzikologického hlediska velmi důležité. Tak se omlouvám za tady to jenom spíše jako technické poznámky, ale myslím si, že by i pro tu diskuzi to mohlo být užitečné. A samozřejmě pan profesor Sena, který asi teď se momentálně neprodovolal, tak si dovoluji taky odkázat na to, že vlastně k těm jednotlivým řeholím sepsal velmi takové jaksi úvodové základní studie, které většina z nás zná, ale přece jen dá se z toho vlastně vidět jako si startovacího materiálu. Včetně popisu a evidence těch jednotlivých pramenů, třeba v případě františkánských konventů, co se týče nejen Dačic a Třebové, ale i dalších konventů. Tak děkuji za cennou poznámku. Já myslím, že se nám ještě otevírá, že spousta otázek, které můžeme diskutovat na konci, buď na konci této sekce, anebo na závěrečné diskusi. Já bych si teď dovolila přejít do poslední fáze, kde mám mít příspěvek já se tedy uvádět nebudu, ale zavedu vás trošku hlouběji do historie. My jsme se teď věnovali spíše té novodobé hudbě, já vás zavedu do středověku, kde nám ta františkánská tradice začíná, a sice na pomezi 14. až 15. století, a mám k tomu taky PowerPoint a jen se omlouvám, nastavím to s opatrností, abych se omylem nevypla, což mi tak trošku tady... něco se tady... Tak, teď by to mělo být správně. Teď byste měli vidět i můj PowerPoint. A jak jsem řekla, můj krátký příspěvek je věnovaný nejstaršímu období, tedy středověku, a mám je rozdělený na dvě takové kratší části. V první části shrnu úplně stručně to, co víme o františkánské hudební tradici ve středověku obecně, tedy jako hudebním tématu. A ve druhé sbírce si dovolím ukázat jeden případ, a sice sbírku liturgických zpěvů františkánské provenience z doby kolem roku 1400 a ukázat, jak atraktivní, zanedbané, ale především relevantní je toto téma pro výzkum hudby v pozdně středověkých Čechách. Tak nejdříve k té první části o hudbě a liturgii a tyto dvě složky, jak víme, nelze z velké části oddělit. Františkánského řádu se v literatuře většinou už dočteme, že františkáni v první polovině 13. století převzali římský ritus, myslí se papežský, nikoli městský, a po vzoru jiných nových řádů byly ve 13. století v polovině 13. století sestaveny oficiální předlohy pro liturgické knihy, takzvaná exempla, které platily pro celý církevní repertoár, tedy v roce 1251 to byl graduál a v roce 1254 to byl antifonář. A všechny další zásadní změny v liturgii a částečně i v liturgickém repertoáru byly monitorovány generálními kapitulami. To je to, co se píše. Já se přiznám, že jsem nikdy nesledovala přesně, jak to v Čechách bylo skutečně aplikováno. Já to říkám schválně proto, protože, jak jsem už zmínila, zabývali jsme se v posledních měsících dost podrobně cisterciáckou hudební kulturou, kde se všude píše, že to je přesně ta tradice, která byla naprosto přísně monitorována. A to, co jsme viděli v liturgických rukopisech, nám tak trošku vzalo dech, když jsme viděli, že tam to monitorování mělo své meze a v podstatě každý z těch klášterů si v pozdním středověku skutečně vytvořil nějakou i svou vlastní specifickou vrstvu, která se mohla možná provozovat přímo v liturgii, anebo jak si Petře Daňku zmínil, oni to mohli dělat mimo liturgický rámec, někde buď teda v tom svém klášteře, anebo mimo hlavní kostel, či kdekoliv jinde. Myslím si, že tady to je téma, o kterém bychom měli hovořit a o kterém se ví zatím velice málo. Když se vrátím k těm františkánům, zajímavou sféru pro výzkum hudby představuje oblast, která leží mimo ten oficiální repertoár graduálu a antifonáře. A sice jsou tam dvě takové oblasti. První se týká stále ještě liturgického zpěvu. Františkáni vynikli ve středověku jako plodní tvůrci mešních sekvencí a rýmovaných oficí, tedy liturgické poezie.
A když si nalistujete, když si otevřete druhé vydání Musik und Geschichte in Gegenwart, tak dokonce heslo Františkáni má celou řadu konkrétních autorů, kteří se věnovali už ve středověku skladbě. My víme, že těch autorů bylo mnohem více, protože většina z nich zůstala zahalena v anonymitě. My můžeme tyto skladatelské aktivity sledovat i v našich pramenech, jak ukážu později. A i když tam tedy nezvíme o nikom, koho bychom mohli označit konkrétním jménem. Méně podchycen je v českých pramenech vliv Františkánů ve druhé významné oblasti jejich tvůrčího vlivu, o které se často mluví a už ji tady zmínil hned v úvodním referátě Petr Hlaváček, a to v pěstování vernakulárních písní k podpoře zbožnosti s užitím jednoduchých, v podstatě nechorálních melodií, které ale měly, jak víme, z jiných částí Evropy zásadní vliv na utváření celých repertoárových skupin. Stalo se tak například v Anglii nebo v Itálii. Jak už jsem řekla, v Čechách o ničem podobném zatím nevíme, ale je možné, že zde pouze tento vztah přehlížíme. Můžeme se například začít ptát, zda zpívané modlitby Otčenáše, Zdráva Maria, Desatera či Věřím na začátku oddílu písni v Jistevnickém kancionále, postavené na opakování jedné a téže hudební fráze, nevznikly právě pod vlivem této tradice. Podobně na vliv františkánského prostředí při šíření rytmizovaného zpěvu Cantus Fractus, který už tady dneska taky zazněl, jako katechetické pomůcky, již od konce 13. století nejnověji upozornil Harrison Russin na naší listopadové konferenci věnované rytmu, hudbě a umění v pozdním středověku. A pokud jste se nemohli zúčastnit z jakýchkoliv důvodů, tak my máme celou konferenci přístupnou na kanálu YouTube našeho projektu, takže když si nalistujete naše webové stránky a otevřete si právě ploušku s naší touto listopadovou konferencí, tak tam jeho referát, který byl vynikající, skutečně najdete. A můžete jej, my jsme dodatečně nahrávali, takže bohužel není zaznamenaná následující diskuse, ale Harrison je tam tak alespoň stručně zhrnuje. Teď se zase vrátím do Čech. Jak konkrétně vypadala situace v českých františkánských klášteřích ve středověku, zatím nevíme. Pokud je mi známo, neexistuje zde žádná svobodnější práce, která by šla nad magisterské práce o tomto tématu. A pokud mi něco uniklo, tak bych velice prosila kolegy, aby mě na to upozornili. Jak zajímavé perspektivy výzkumu nám toto téma ale otevírá, bych v následujících minutách ukázala na příkladu jednoho rukopisu z doby kolem roku 1400 z Fondu Národní knihovny České republiky, a sice je to rukopis 1E12, rukopis je na manuskriptoru. Tady ukazuju výsek, tedy údaje základní, které tam lze najít, o tom, jak tyto údaje, které jsou v manuskriptu, jsou zní s tím, co my o tom víme jako muzikologové a co už jsme i publikovali jako muzikologové, bych chtěla promluvit ve druhé odpoledne, když budeme mluvit o propojení našich výsledků. Tento kodex zatím nezbudil žádný větší zájem u českých badatelů, snad také proto, že je velmi skromně vyvedený, zcela v duchu františkánské skromnosti, bez takřka jakýchkoliv knižních příkladů, jich tam opravdu jenom poskrovně a nejsou nijak zvlášť tedy, přebujelé. Vše naznačuje tomu, že byl v praktickém užívání poměrně dlouho, soudě podle stavu pergamenu, já tady mám alespoň jeden takhle na ukázku, je vidět jedna stránka ze sekvencí Verbum Dei Natum, a taky z následných oprav některých melodií. Tam ty razury, některé jsou skutečně velice pozdě. Mě by zajímalo, kdyby se na to někdo z těch, kdo dělá novodobou hudební kulturu, na to podíval a řekl mi, jak dlouho takovýhle rukopis skutečně mohl být v užívání. Jestliže byl napsán někdy kolem 1400, tak to možná opravdu byly stovky let. Manuskriptorium rukopis hodně s plockovým katalogem klasifikuje jako graduál. Konkrétnější označení je však ve shodě s obsahem kyriále, tedy oddíl se zpěvy mešního ordinaria v první části, a sekvenciář, tedy sbírka zpěvů, o kterých víme, že našli u Františkánů pevné zázemí. Rukopis postrádá jakýkoliv vlastnický zápis, o františkánském původu však není větší pochyb. Mluví pro něj výběr sekvencí, mezi kterými figurují zpěvy pro svatého Františka, svatého Kláru, svatého Antonína Paduánského či Ludvíka Zbožného, tedy jsou to svátky, které měly ve františkánském řádu prominentní či pevné postavení.
Na františkánský původ poukazuje také výběr zpěvu mešního ordinaria a jejich organizace do celých cyklů. V tomto byly zároveň cisterciáky mezi prvními vůbec, ale také, a tady je to vidět, pro všechny i kvadratická notace, kterou řád přijal jako závaznou notaci již v polovině 13. století, v tom se shodují s Dominikány. Vzhledem k nadnárodnímu charakteru monastických repertoáru, čili i toho františkánského, je obecně velmi obtížné určit jejich přesnější provenienci. Zvláště pak, pokud v sanktorálu chybějí lokální svátky, a to je případy tohoto rukopisu, tam v podstatě žádný svátek českému patronovi není. Ale hlavním argumentem pro přiřazení tohoto rukopisu českému prostředí je český přípis Amen, Boh daj, na konci sbírky mešního ordinaria. Přesto nás tento původ, nás původ rukopisu velice zajímá, neboť, jak si všimli již vydavatelé edice Analekta Hymnika Medii Evi, obsahuje celou řadu zpěvů, které jinak nejsou v evropských pramenech dokumentovány, či jsou doloženy mnohem později. A já vás potom navedu úplně na konci svého příspěvku na databázi Hymnologika, kde jsou zpřístupně, máme tam už takřka 5000 záznamů sekvencí z českých rukopisů, kde budeme moc úplně konkrétně vidět, jak jde některé sekvence, pro některé sekvence najít, zda mají paralely v několika z těch rukopisů, které jsou v hledáčku celého mezinárodního systému indexování těchto rukopisů a jak moc si člověk může být jistý dnes, že se jedná skutečně unikát. Je zajímavé, že pravděpodobně původní zpěvy se týkají kmenových františkánských svědců jako Sonet Vox Ecclesiae ke svaté Kláře či Novum Sidus Orientis ke svatému Františkovi. Jedná se snad o původní české zpěvy nebo o náhodné dochování v prameni, který byl používán a snad taky i sepsán v Čechách? Určité odpovědi nás zavede cesta srovnání a analýzy repertoáru. A tady je opravdu veliké množství práce, které stále je před námi a to, co ukazuje, skutečně jenom takový štěpíček toho, co by se mělo udělat. Co se týče tedy cesty srovnání, pevnější zakotvení sekvence, vezmeme si třeba například Novum Sidus Orientis v pozdější tradici v českém prostředí tedy potvrzuje její pozdější zápis graduálu z Bechyně z doby kolem roku 1500. Tady mám tu jednu sekvenci Novum Sidus Orientis, tak jak je zapsaný v tom graduálu 1E12. Jak vidíte, skutečně skvostní rukopis to není. Ale tady je zápis opravdu v krásně vyvedeném graduálu z Bechyně kolem roku 1500, který je dnes uložený ve Vídeňské národní knihovně a mě na tom rukopisu, to je opravdu otázka spíš na historiky, anebo i na kunsthistoriky, velmi zaujalo, že na rozdíl od těch úplně skromných, nezdobených rukopisů v konce 14. století, ten opravdu má nádherné iluminace vyzdobené zlatem a podobně. Takže mě by zajímalo, kdy teda ten pokus, posun v té prezentaci hudebního repertoáru nastal. Dobře, takže já jsem zmínila tento pozdní doklad jako jakési potvrzení zakotvení této sekvence v Čechách. Druhé vodítko poskytuje melodie sekvence a zde je potřeba mnohem diferencovanějšího přístupu a znalosti kompoziční praxe v pozdním středověku a tady už se jedná opravdu o případ od případu a velmi detailní práci. Vše nasvědčuje, já vám tady tu melodii ukážu, v takovém soukromém vydání, jen pro hudebníky bych prosila, aby si doplnili B před znak všude i na pravé straně, i u osnovách na pravé straně. Vše nasvědčuje tomu, že se jedná o původní melodii, složenou zcela ve stylu pozdních sekvencí, když na první pohled je vidět, že jsou to zaoblené fráze, užití krátkých melodických ozdob a pravidelnost je potržená akcentování modálně závažných tónů. V celém tom kontextu nás zaujme melodie osmé bystrofy, to je čtvrtý řádek na pravé straně, která má úplně odlišný charakter. Ty zaoblené fráze jsou vystřídány strohou melodií s opakovanými tóny, což je melodický gestus obecně cizí sekvencím. Za to se však hodně vyskytuje v českém repertoáru ve strofických vsuvkách k aleatickým veršům a dokonce, a zde právě můžeme vidět paralelní výjimku z pravidla, ukazující na české prostředí,
u některých sekvencí českého, opravdu výhradně českého původu. A tady zase můžu citovat listevnický kancionál a sekvenci, abych mě hodně pamatovali, kde je jedna rytmizovaná strofa na konci, či sekvenci k poctě Jana Husarek s Regum, kde máme taky jednu rytmizovanou strofu. V tomto s tímto charakterem opakované tóny, v podstatě sylabický charakter taky v závěru. Po této krátké úvaze bychom tady mohli tuto sekvenci a snad i další, které se unikátně dochovaly v rukopise 1E12, zařadit do dnes již dlouhého seznamu původních českých skladeb a rozšířit záběr původní české tvořivosti, tradičně soustředěný především na sekulární prostředí i na františkánský řád. Ale otevírá se nám tady obraz ještě mnohem pestřejší. Před nedávnou dobou se podařilo mezi notovanými fragmenty v Bazilejské univerzitní knihovně identifikovat fragment s vícehlasými skladbami, motety. Z nich jedno cituje přesně text i melodii sekvence Novum Sidus Orientis, o které jsme se nyní rozhodli, že by mohla být českého původu. Zde již opouštíme sféru ad hoc utilitárního doplnění liturgického repertoáru a dostáváme se do sféry soudobé vícehlasé kompoziční praxe, kterou jsme dodnes s františkánským prostředím nijak výrazně nespojovali. A já bych strašně ráda vám ten fragment ukázala, já jsem ale zjistila, že Wolf Arlt, který ten fragment našel, se rozhodl konečně dokončit studii, kterou slibuje už hrozně dlouho a vytáhl všechny obrázky z archivu, které jsme měli v knihovně domů. Takže já nemám teď žádný obrázek k dispozici, ale když se naskytne příležitost, tak jej případně budu sdílet. Když se vrátím zpátky k rukopisu 1E12, tak styk s nejnovější hudbou a praxí spojenou či ovlivněnou Ars Nova potvrzuje i ten rukopis sám, a sice na samotném závěru. A tady vám ukazuju, sdílím jeden z posledních zpěvů, který je tam zapsán. Jedná se o zpěv patrem, tedy credo, ve stylu cantus fractus. V konstelaci dochovaných českých pramenů se jedná dle mého vědomí o jeden z nejstarších dokladů, který vůbec máme, ale o té datesi se musíme ještě domluvit odpoledne. A to zapsaný, jak se zdá, a to bych prosila, jestli by mě to kolegové muzikologové, kteří mají větší zkušenost s mezorální notací, mně se zdá, že to je zapsáno rukou zkušeného notátora. Protože i pro tom při prvním pohledu je vidět, že zápis je mnohem elegantnější než celá řada o něco mladších dokladů, ať jsou to utrakvistické rukopisy, anebo když zmíním ten listevnický kancionál už po třetí, tam je taky zapsáno jednomenzurované patrem, které je opravdu je velmi neelegantní na rozdíl od tohoto zápisu. Abych to zhrla, všechny tyto poznámky nebyly myšleny jako studie o rukopisu 1E12, nýbrž jako ukázka toho, jak může bližší pohled na jeden jediný rukopis a jeho repertoár otevřít zcela nové perspektivy pro výzkum dobové hudební, ale i literární kultury. A konečně, a to je i smysl našeho setkání, je vidět, jak důležitý materiál skýtají středověké františkánské liturgické rukopisy, které zatím stále čekají na své zpracování. Já vám děkuji. A teď, protože já moderuju tu diskusi tak to elegantně, tak bych se chtěla zeptat, jestli má někdo nějaký dotaz. Tady jsou dva tleskající, ale nevím, jestli se teda i ptají. Ano. Ano, tak ano, má někdo? Můžem reagovat? Já, jo, ano, Evi. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za príspevok Hanky. Veľká vďaka. Ja som vlastne len chcela jednu poznámku povedať, že za tie naše uhorské rukopisy spravili obrovskú prácu Jaka Sedrej, Benjamin Rajcký a Laszlo Dobsaj, že vlastne my aj v Monumente Monodike, v Antifónach, aj v Responsoriach, čo vydali potom neskôr, oni hneď vydali vlastne všetky upozornenia aj k františkánskym rukopisom, kde vlastne spracovali 4 antifonáre univerzitnej knižnice v Budapešti, kde vlastne v tých responsoriách sú uvedené dokonca dve verzie, že jedna je diecezná a jedna je teda františkánska priamo uvedená, takže my máme veľmi dôležitý budget tých melódií už k dispozícii z tých františkánskych rukopisov stredovekých. Ale veľká vďaka aj za tieto materiály a ja chcem poďakovať Vladimírovi Maňasovi za to, že dáva výborné
témy, aj bakalárských, aj magisterských prác, že vlastne študenti môžu ísť aj po týchto konkrétnych rukopisoch, konkrétnych reholí a že vlastne dostávajú už ten základný priestor a aj tie české rukopisy, teda, že idú na svetlo sveta a sme veľmi vďační na Slovensku, keď teraz pracujete nejakú. Či viem, že teraz odchádzam trošku ďalej od témy, ale celé to smerovanie, metodika, aj ten výskum, keď má to, tú perspektívu, tak je veľmi dobrý aj výskum fragmentov. Ja sa chcem teda za výskum fragmentov hlavne poďakovať všetkým tým publikovaným prácam z Čiech, aj Hanka tebe, aj za ten repertoár, ktorý si vlastne dala k dispozícii vo svojich edíciách aj databázach. Takže veľká vďaka. Děkuju, Evo, já už se skoro červenám, takže jenom, já bych ještě ukázala jenom, jak se dostane člověk k těm údajům o sekvencích, protože si myslím, že to je materiál, kterého můžou využívat všichni, jde v podstatě o to, jak člověk oddělí zrna od plev, nebo tedy zrna od zrn, spíš bych měla říct, to, co je všude rozšířeno, to, co je takový ten obecný repertoár a to, co je, řekněme, domácího původu, co nás zajímá. To je jedna věc, kterou bych ještě chtěla udělat. A druhý mám dotaz. Co nás teď velice zajímá u sekvencí, je, jak dlouho vlastně se přechovávaly v hudbě. A sice i po středověku. My víme, že ty texty sekvencí tak nějak vplynuly do soukromých modliteb. Já nacházím texty sekvencí neustále i v polyfonních skladbách mnohem pozdějšího období a dovedu si představit, že se to mohlo dít až opravdu do nové doby, vzhledem k tomu, že oni tam měli ty rukopisy v knihovnách, tak mohli skutečně z toho čerpat nějakým způsobem. Takže pokud byste měli k sekvencím nějaké vědomosti, tak budu vděčná za jaký kontakt. Já si ještě úplně poslední opravdu dovolím sdílet tu databázi Hymnologika, kde je velice rychlý přístup na ten františkánský rukopis. Máme tam několik františkánských rukopisů, abych tu slávu nebrala všechno na sebe, podíleli se na tom i studenti a spolupracovníci, Jakub Pavlík například, který je tady dneska s vámi, tak to jen chci říct. Možná, že tam uvidíte některé i svoje vlastní sekvence. Nejde jenom o takový jednoduchý soupis, tady je ten náš rukopis 1E12 a já můžu si najet celý ten soubor sekvencí a chci to uspořádat ne podle abecedy, ale podle toho, jak jsou zapsané, podle folia. Takže tady mám, jak ten sekvenciář je v podstatě zapsaný. A teď, abych udělala nějak to srovnání s tím novým Sidus Orientis, já možná bych opravdu mohla najet tuhle sekvenci. Já když si najdu na tu sekvenci, tak tady mám možnost najít všechny konkordance a vyjede mi právě ten vídeňský rukopis 15494, to je ten graduál z Bechyně. A jenom chci ukázat, jak to vypadá, když člověk vyjede nějaká Psalite Regi Nostro, to je opravdu sekvence, která je skurem všude, abyste si udělali přehled, jak jinak to může vypadat, 78 zpěvů vlastně po celé Evropě, takže tam s tím, že můžete si, pokud máte štěstí, tak dokonce můžete tady kliknout přímo na obrázek, to dělají mý kolegové, já jsem se jenom takhle na ně napojila, ale je to v podstatě takový jako rychlá navigace, jak člověk může určit to, co je domácího, to, co je cizího původu a to, co je unikátní a to, co je běžné, tak jsem to chtěla tady jenom zkrátce shrnout a možná ještě tedy otázky nějaké, případně i na otázky k předchozím referátům, kde jsme tu diskusi museli přerušit. Já jenom přečtu tady z chatu Martin Olaj, který se zabývá františkány ve středověku a tady i minority ještě, tak tady píše: dobrý den, k liturgii a jejímu formování u minoritů se odkázat na knihu australské historičky Annie Welch, kde zejména o monografii Liturgy Books and Franciscan Identity in Medieval Umbria, to nám sdílí, a další tady ke starší liturgie, ke minorické liturgii, tak tady píše práci Stevena Josefa Petra van Dijka, jestli to čtu správně. Dijka. Dijka, dobře.
Jinak obecně pro nás středověkáře, když ať mě moji kolegové opraví, ti františkáni jsou snad nejméně probádaným tématem. Dost některé, aspoň někde víme docela hodně o cisterciácích, hlavně o té nejstarší tradici, o té pozdější tradici se toho už ví mnohem méně, ale teď to tak aspoň jednu mezeru vyplňujeme. Posledním velkým tématem, aspoň pro nás, pro středověkáře, jsou dominikáni, kde jsou stejně tak je hudební repertoár jako hudební teorie. A tady myslím, bych měla ještě říct, že mezi františkány najdeme celou řadu významných hudebních teoretiků a to bychom asi, a to nejenom teda ve středověku, ale i v době pozdější a to bychom asi neměli nějak ztratit ze zřetele. Ale františkáni obecně, kromě italských autorů Augustino Zino se například zabýval františkány v Itálii, je toho skutečně velmi pomálo. Celkově. Tak jo, tak ještě otázky k těm dřívějším možná referátům. Já bych se měla opět len poznámku. Evi, jo. Můžem? Ja som len chcela zareagovať na tú výzdobu tých biechínskych rukopisov, že sú vlastne výnimočné, tak vlastne v Bratislave nemáme kompletné rukopisy, ale máme len fragmenty, ale sú koncom 15. storočia zdobené dielňou Ulricha Schreiera, že vlastne tiež sa tie františkanské rukopisy stávajú aj, teda máme len fragmenty, je ich vyše 30 listov z toho rukopisu zachovaného z graduálu, ale teda tiež boli sponzorované tak kvalitnejšie. Takže to som len takú poznámku. To už ale docela odklonu takové té chudoby pro střídmosti, kterou propagovali v tom ranějším období, mi přijde. A která je vidět i na těch starších františkánských rukopisech, které jsou opravdu nezdobené. Jestli můžu, jestli mě slyší, tak právě k tomu bechinskému graduálu, ten je opravdu, co se týče výzdoby, hodně specifický. Obsahově, co se týče samotných skladeb, tak je čistě františkánský a písařem taky byli františkáni, ale iluminátorem tam byl Jakub z Olomouce, zřejmě světský písař a hlavně celý rukopis platil Ladislav Zeštenberka, který jinak daroval řadu rukopisů bechinským františkánům a byl fundátorem konventu, jestli se nepletu. A i se předpokládá, že ta iluminace probíhala přímo u něho na zámku, takže ten fundátor ho chtěl vyzdobit co nejlépe. Předpokládám, že samotní františkáni si do té výzdoby ani neměli co moc říkat, takže proto vznikl rukopis s mimořádnou výzdobou a nemyslím si, že by znamenal nějaký čas, z hlediska časového nějaký odklon, že by se dál jako čas šel odklaněli od té chudoby. Ty rukopisy opravdu, pokud nedošlo k takovýmto případům nějakého bohatšího zbožného fundátora, jsou obecně stále chudobné, co se týče výzdoby, spíše jednoduchými parokrazebnými iniciálami výzdobené. Tak jenom tak na poznámku. Děkuji. Já děkuji taky. On ten graduál je i krásně napsaný, to písmo, ten písař písma opravdu pracoval velice hezky. Já jsem to dneska neprocházela jsem, jak moc je tam chyb, ale je to naprosto úhledné, krásně, opravdu sepsané. Takže možná ještě výzva na poslední otázku. Jakub Pavlík se hlásí. Jakube. My vás neslyšíme. Už mě slyšíte? Ano. Jo, jenom takové desiderátum. Když jsem viděl informaci o konferenci o františkánské kultuře a liturgii, tak jsem si říkal, tam nemůže nezaznít něco o raných překladech liturgie do češtiny. A zatím nezaznělo. Tak se chci zeptat, jak tohle téma, jestli se tím někdo zabývá a tak. My jsme tady měli kolegyni z Ústavu pro jazyk český, tak nevím, jestli je tady, možná bude odpoledne. Tak zkrátka, to nevypadá to jako horké téma. Já jsem si myslel, že to horké téma bude, protože když prostě se zdá, že nejstarší překlady liturgie do češtiny
nejspíš byly na našem území spojené právě s Františkány. Možná, že někde se dokonce části liturgie v ženských klášterech česky slavily, se zdá z nějakých jako náznaků, tak jsem byl zvědavý, co o tom uslyšíme, a neslyšíme teda o tom zatím nic. Škoda trošku. Píšeme to na seznam desiderátu, tak děkujeme za podnět. Tak jo, já myslím, že všichni už se těšíme na to, že budeme mít oběd. Já bych jenom využila zcela takto strategicky, protože nevím, my zase sejdeme všichni takhle odpoledne. Děkuji vám za to, že jste se účastnili s námi a rádi vás uvidíme odpoledne, ale rádi vás taky uvidíme na našich dalších akcích. A já jsem jenom tak chtěla tady dvě naše akce, které budou v následujících měsících probíhat. Jednak budeme posílat za, myslím, tento týden pozvánku na další workshop Digital Humanities a raném výzkumu hudby. Tentokrát máme skutečná ESA, bude s námi konečně Ichiro Fujinaga z McGill University, což je autor v podstatě Optical Music Recognition, a uvede nás do systému, jak to vlastně funguje, co to vlastně je. A pak druhý vstup budou mít naši kolegové z Würzburgu, kteří vyvinuli pro Corpus Monodicum, to je projekt, který vede Andreas Haug, software na editaci středověké hudby, kteří nám uvedou, jak tento software využívat. A jsme rádi, že i aktivně do toho se zapojí i Jan Hajč, což je náš spolupracovník, který s námi tady dneska nemůže být, ale který už v posledních měsících vyvinul jakýsi doplněk k tomuto softwaru, který je vysloveně určený i vhodný pro naše prameny, takže k tomu pracují na tom společně oba dva technici na obou projektech, takže nás uvede i do těch změn. My v tuto chvíli vypracováváme takový vzorek jistevnického kancionálu jako digitální edice se všemi možnými fajnostmi, takže to na tom právě oskoušíme, takže to by mělo být v březnu. A pak to je jedna akce, a druhá akce, na kterou bych vás velice srdečně ráda pozvala, a tady mluvím i za Evu Veselovskou, která je tady. Jak víte, tak od loňského roku máme cyklus společných přednášek s Bratislavou a s Budapeští, s Bratislavskou a Budapeštskou maďarskou akademií věd, slovenskou maďarskou, Early Music Research in Central Europe. A máme plánované tři přednášky tento rok. První bude hned v dubnu, a sice na téma, které tady už taky zaznělo, výzkum fragmentů, metodologie, do kterého nás uvede Zsuzsa Cagány, která má velký projekt na výzkum fragmentů v Maďarsku. V květnu budeme mít přednášku Pavla Gancarčika o Petru Wilhelmi de Grudensch o nových poznacích na základě ultrakvistických pramenů. A na podzim bude mít Martin Halbrich z Klosteru Neuburgu úvod do Klosternoburské knihovny, která je velmi relevantní vzhledem k českému materiálu. Takže budeme rádi, když vás uvidíme, zůstaňte s námi, my vždycky posíláme avízo a jinak to máme na našich webových stránkách. A nyní vás již nebudu zdržovat, přeji vám všem dobrou chuť a budeme se těšit, že se zase uvidíme. Začínáme, Markéto, v kolik? Ve 2 hodiny? Ve 2 hodiny, myslím. Pardon, já jsem se zase... Dobrý, už můžu mluvit. Začínáme za hodinku ve 13.30. Jo? Ve 13.30, dobře, takže... Přesně tak. Dobrou chuť a nashledanou.